A je po víkendu. Toto uteklo, co? Pokud jste se těšili na nákupní show, tak vám s velkou radostí oznamuji, že jsme na začátku první popelky tohoto týdne. A i tento týden se těšte na 4 soutěžící, které budou nakupovat, co se do nich vejde. Nakupovat bude lektorka tance, vedoucí skladu a 2 studentky. Mimochodem, částečně to bude také rodinný souboj. Ale nepředbíhejme. A která popelka je, která, si povíme už za okamžik. Teď si řekneme, že děvčata nebudou nakupovat, jak se jim zachce. Téma jim určí náš stylista Filip Vaněk, který na konci týdne bude popelky také bodovat. Bystré oko nad vlasovou kulturou bude naopak držet vlasový mák Tomáš Arsov. A teď to nejdůležitější. V pátek čeká na vítězku 10 000 v hotovosti a dalších 10 000 v podobě poukázky na kliniku krásy Yes Visage. Pro všechny pak máme profesionální líčení Art Deco a předplatné časopisu Exclusive. Tak, pokud jste milí diváci, ale hlavně milé divačky připraveny, tak to můžeme spustit. A děvčata, jak vidíte, už připraveny jsou. Tak tedy ještě pěkně zamávat do kamery. 1, 2, teď bambulka a poslední popelka. A jdeme na to. Včera nakupovala popelka Daniela, která má ráda podpatky a v závěru je také měla společně s tmavým outfitem, díky kterému si od soupeřek vysloužila krásných 24 bodů. Děvčata ji hodnotila poměrně pozitivně a vše se neslo v přátelském duchu, ale včera bylo včera a dnes je dnes. Jak jsi spokojená s bodováním soupeřek, Dančo? A tak přemýšlela jsem, jak mě bodovali, ale bylo to spravedlivé. Chyběly mi naušnice. Opravdu uznávám, že šála v barvě kabátu by měla být buď se šedou, nebo jiná barva. Jo, jsem i s hodnocením holek jsem spokojená. Daniela to bere sportovně a to je potěšující. Další, kdo si teprve svůj důležitý den prožije, je studentka Hedvika. Má ráda šedou a také černou barvu. A proto se jí také Danielky outfit líbil. Hedviko, jak se těšíš na dnešní den popelky? Jak se ti spalo? Jak se ti dadínkalo? Já jsem se na dnešek vyspala skvěle a na dnešek se taky moc těším, protože včera jsme se to s holkama bezvadně užili a doufám, že dneska poznám líp Danču, protože včera jsme neměli tolik času, protože měla co dělat s nakupováním a tak. Další popelkou dnes bez brýlí je Štěpánka. I ta má jistě po prvním dni jasné, ke které ze soupeřek má blíž a ke které naopak. Takže Štěpánko, která z děvčat je ti sympatická, na kterou se, řekněme, těšíš? Já se těším na všechny stejně. Je fakt, že asi s Hedvikou a Andy si jsme asi blížší tím, že jsme stejná věková kategorie. A Danču jsem ještě neměla vlastně pořádně šanci ani poznat tím, že včera nakupovala, tak moc s náma nebyla, takže se těším na všechny stejně. A kdo dnes bude údernicí na poli módy? Je to naše poslední popelka, Andrea, která je dcerou Daniely, co nakupovala právě včera. Ahoj. Ahoj, pojďte dál. Tak vás tady vítáme. Já jsem Andrea Grossmanová, jsem z Bíliny a chodím na obchodní akademii do Teplic. Víme, že nebudeme u Andrejky v bytě, protože její tatínek si to nepřál. A jsme teď v Praze, takže zřejmě budeme v bytě jejího poradce, kterým by měl být její přítel. Toto je můj přítel Lukáš. Ahoj. Tak já jsem Lukáš Charván, bydlím v Praze a pracuji jako kuchař v cateringové společnosti. Myslím si, že téma zvládneme. Chtěla bych spíš něco sportovně elegantního, boty nechám na tobě. No, nebudeš si hlavně kupovat kecky, to ti zakazuju. Dobře, a bundu bych chtěla spíš nějakou černou a k tomu to nějak barevně sladit. Kalhoty vůbec nevím. To něco vymyslíme, uvidíme, co budu mít. A jinak šperky. To necháš na mě, doufám. Jo, nechám. Baví mě různý výlety, lyžování, všechny různé sporty. Hodně se psama teda, těm se hodně věnuju. Dělám s nima různé sporty, pasení, agility. Je to různé. To je krásný, to sdělal ty to, Jabko. No to je jasný. Hlavně nesmíš být nervák, Zlato. Nebudu, já se budu snažit. A ty mě když tak uklidníš, ne? No tak to je jasný, že? Co mi zbývá jinýho? To zvládnem dneska. Jestli Lukáš bude radit, tak jak se staví ke kuchyni, tak to máte v kapse.
A jdeme na šatník, na který se jistě těší třeba Hedvika. Ta má slovo jako první. Těším se, až uvidím její šatník, protože co jsme se bavili, tak má tam dost kousků, který bych ráda viděla. Ráda bych vám představila svůj šatník. Mám tady zimní bundy, letní bundy, šaty i plesové, různé vestičky. Tady tu mám velmi ráda. Včera jsme se bavili s Andrejkou o tom, jaké má šaty ve svém šatníku, protože já mám šaty strašně ráda a ukazovala mi dokonce jedny z nich a z těch jsem byla nadšená. Přemýšlela jsem, jestli si je dneska dokonce i nevyzkouším. Ráda nosím tyto plesové šaty, ale moc často je nenosím, necítím se v nich. S Lukášem jsme ještě na plese nebyli. Já si myslím, že ti slušej a doufám, že na nějaký ples brzo půjdem. Tak co jinýho na to taky říct? To by si mohl chytit pár facek, Lukáši. A další kousky, Andreo? Tuhle bundu mám velmi ráda. Koupil mi ji Lukáš k narozeninám, ale já jsem si ji vybrala. Tak ji pouze zaplatil. To není pravda. Mně se líbila taky a já jsem ti ukázal tu bundu. Jinak by si ji ani nevšiml. Já chtěla tu modrou, no. Chtěla stejnou barvu a tohle ti mnohem víc sluší. No, jsi šikovnej, no. Je šikovnej. A poznámka o tom, že jí jen zaplatil. To je to nejdůležitější, Andrejko. Teď, Lukáši, řekni, co se ti ze šatníku Andrejky líbí a co naopak. Mně se nelíbí třeba tohle. Protože si myslím, že to je spíš jako na někoho staršího a ne úplně jako na mladý holky, takže tohle se mi dvakrát teda nelíbí, abych řekl pravdu. A naopak se mi líbí třeba ze sportovních věcí, když má vyloženě třeba takovouhle bundu prostě. Já mám rád jednoduchý věci. To mám moc ráda. Takže tohle je prostě pecka. Oproti její mamce nemá snad kromě plesových bot žádné boty na podpatku. Představuju vám své boty. Boty mám spíše tenisky. Jedny teda mám na podpatku. Černé, hodí se ke všemu. Mám je ráda, ale nenosím je moc často. To říká určitě schválně kvůli mamce, která podpatky zbožňuje. Lukáši? Mně se botník mým přítelkyně líbí, protože já mám rád třeba takovýhle styl. Tyhle boty máme prakticky za to úplně stejný, já mám v jiný barvě. A tohle to jsou boty, kdo tě vybíral? Který bych vybral, jako, že se mi líbí nejvíc, protože mám taky. Kabelky určitě bude mít, tak je to žena jako každá jiná. A i když má pejsky, tak kabelku určitě bude mít. I ty kabelky si myslím, že budou sportovnější, budou jednodušší, nemoc výrazný, nebudou třeba nějak spětivý nebo barevný. Toto jsou moje kabelky, kabelek mám málo, mám malé i velké, je to různé. Tuto nosím spíše v létě, přijde mi taková letní, vejde se do ní plno věcí. Toto je moje velmi oblíbená kabelka. Také se do ní vejde plno věcí, nosím ji do školy. Vlastně skoro celý rok, ale střídám to. Mamka si půjčuje hlavně tady tu kabelku, nosí ji častěji, protože pro mě je do školy nepraktická, je moc malá. Tady tu malou si často půjčuje, když jde třeba do krámu. Andrejky šperky jsou jednoduché, nenosí také jako já žádné korále mohutné. Má ráda naušnice, střídá barvy. Tady vám představuju mé šperky, není jich moc, ale mám je ráda a unosím všechny. Ráda nosím tyto naušnice s tímto řetízkem v létě. Tento náramek většinou vůbec nesundávám, ale chtěla jsem vám ho ukázat. Hodinky mám nejoblíbenější tyto, ty nosím prakticky každý den. A mezi tím se nám na špatně zameteném chodníku začínají slétat ty naše holubičky. Ahoj! Ahoj! Mua. Tak co, jak se máš? Jo, dobrý, jaká byla cesta, zvládla jsi to všechno, jasný, dobrý. Pražská. Zima celkem, co? Trošku jo, vy. Jo, no. Aby tady byla Damča. Jo, a odkud přijede? Ne, vlastně tramvají, asi tamhle někde by se měli vyhlížet. Jo, tak jo. Ahoj. Ahoj, čau. Ahoj. Čau.
Ahoj. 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 Čekáte dlouho? Ne, já jsem dobře, měla trošku spoždění. Pohodě. No. Ale jdeme k té Andrejce se zahřát. Jdeme se zahřát, je mi zima. Tak pojďme. Jdeme. V den našeho natáčení bylo skutečně pod nulou, takže jako první nápad se jít zahřát je na místě. Andrea a Lukáš nám zatím probírají, jaký bude výsledný outfit. Přesně nějaký takovýhle styl si myslím, že bychom dneska mohli vybrat. Jo. Tak uvidíme. Myslím si, že se to hodí. Aspoň nemáš ty kecky konečně. Jednou za život, tak si to užij. Ne, něco takovýhleho bych viděl, že bychom mohli dát. Takže můžu takhle jít, jo? Určitě. Dobře. Tady by to mělo být. Ťuky, ťuky a holky už jsou za dveřmi. Ahoj holky, tak vás tady vítám, pojďte dál. Ahoj Andrejko. Ahoj. Ahoj. Ahoj, ahoj. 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 U Andrejky se mi líbilo, i když to vlastně nebylo úplně u Andrejky, ale ten byteček byl příjemný. Chápu, že to musela nějak vyřešit. Jednou jsme byli v hotelu, teď nám půjčila být kamarádka, tak proč ne? Ahoj, já jsem Lukáš, my se známe. Ahoj, my se známe. Ahoj. Ahoj, ahoj, já jsem Lukáš. Ahoj. Ahoj, Štěpánka. Vítám vás u nás, jsme u Lukášovou sestry. Připravili jsme vám pohoštění, který připravoval Lukáš, protože je kuchař. Tady máme i dort, oříšky, šampáňu, na co budete mít chuť. Lukáš byl sympatický, podle mě takovej showman a líbil se mi. A vy jste odkud? Já jsem pražská. Z Prahy. Já jsem ze Šabce, ke mně pojedem zítra. Jo. A ty jsi odkud? A hodně si jako doma. To je pravda. My jsme z Bíliny. Taková legračnější situace. Lukáši, co ty a móda? Já mám vztah k módě takovej, že mám přítelkyni, která mě prostě oblíká, ale zase nejsem úplně takový typ, který prostě se na sebe vezme všechno. Jo, takže mám taky svoji hlavu a spoustu věcí prostě si vyberu sám, i když třeba přítelkyni se to nelíbí, ale takže takhle no asi. A co máš nejradši, promiň? No, tak já mám nejradši úplně jako volný věci, já úplně nesnáším uplý. Třeba nemám na to ani postavu, si myslím, takže spíš jakoby volné věci a takový do sportovního asi, no. Jako pár fungují pohodově. Lukáš je spíš takovej víc pohodovější, víc takovej i pohodlnější z mého pohledu. Andrejka je akčnější holka, ale ta ho vede, takže myslím si, že jim to půjde. Pokusím se to tady nějak otevřít, moc mi to nejde zatím. My tě fandíme, to jste moc hodný, děkuju. Asi to budu potřebovat, bych to takhle dělal. Jsi profi. Ale ne na otvírání. Na pití možná, to bych zvládl asi, ale otvírání teda... To by se zvládl. Tak ty profesionále na pití, na co si připijeme? Tak ať se vám to vydaří dneska. Tak na popelky, děkujem. Užijte si to hlavně a nestresujte. Děkujem. Ať se vám podaří. Na popelky a na nákupy bez stresu. Teď je jen otázkou, jestli se to podaří naplnit a jestli to zvládnete. Tak co říkáš na holky? Dobrý, jsou sympatický. Já myslím, že v pohodě. To nějak zvládnem. My určitě, musíme. No, já si myslím, že jo. To bude dobrý. Tak jdem na to. No. Zvládnem to. No, a máš peníze. Jo. Máme to, tak jdem. Tak jdem. Tak jdem. V těch teplotách a v tom tričku byste měli běžet honem do tepla a to v obchoďáku je. Takže už jen zbývá poodhalit, co budete vlastně kupovat. Tak nejdřív bych si chtěla koupit kalhoty, to je pro mě nejhorší věc. A pak bych chtěla bundu, kabelku a potom zbytek. Tak jdem na to, no. Jdeme. No moment, ne tak rychle. Tedy ano, rychle, ale nejdříve stopky. Tak co? Tak jdem na to. 3, 2, 1, teď. To je smíšek ta holka. Ale každopádně bylo odstartováno. Držím palce a připomínám, že dnes nakupuje Andrea a její poradce Lukáš. Ale ani ostatní děvčata se nebudou nudit. Teď v šatníku Andrejky. Tak tady mám bundičky, koukám.
Bunda. To je málo sportovnější takové. Tady to je Andrejky komplet. To chodí s pejskama cvičit, po zimí na agility, to je takový sportovnější styl a tady tu si objednala, to je vyloženě vlastně speciální jenom psí. Hele, tady i pejsek a tlapičky. Jo, takhle. To je její oblíbená. No. Půlka věcí se mi líbila a půlka už spíš ne, že to bylo vyloženě určené na ten sport. Tak to bylo takové půl na půl. Takže další menší kabátek. Tady ta se mi líbí teda. Ta hezká barva. No ty, to je skvělá. A příjemný matroš. To bych zrovna netypovala, že bude mít taky hodně elegantní. Jako ta by... Taková městská elegance. A to je dokonce, protože já znám šatník Andrejky, nakupujem spolu, takže proto to vím. To je její poslední kousek nejnovější. Hmm. Andrejky šatník se mi moc líbil. Našla jsem tam spoustu věcí, co bych si odnesla domů. Má podobný styl jako já, je to dost mladiství a dost podobný tomu mému. Sáčko. Jasně, to má teda na ty výstavy. A šatičky s červeným květem. Už jsme možná u toho. To má hezončky. Takový máš taky podobný. No. Taky jsme měli přece takový... S výnohou, kečkou. No. Přesně. Podobný. Takže tohle je něco, co by si vzala na výstavu s pejskama. Ano, také. Sukni a nebo... To si ani nedokážu představit takhle elegantní šatu, sáčko. Mně osobně se líbí taky spíš ve sportovním jo. stylu. Hmm. Ohledně bod a podpatků jsou každá jiná, ale ve sportovní představě oblékání Andrejky jsou zajedno. Dobře, mamko Dančo. A teď za Andrejkou do obchoďáku. Jdem do slev, ne? A nakoupíme to hned. A chceš modrý? Jo. A ty mi budou velký, ale... Vem je taky. Světlý ne, veď. A nebo ještě tyhle tmavý, ty jsou taky hezký. Tak si zkus nejdřív tyhle. Tak si vemu víc, ne? Asi. Tak jo. Uvidíme, jdeme zkoušet. A máš různý velikosti, víš to? No, teď jo. 27, 28, 30. Vím. Ten je dobrý, ten kluk. Poznal i velikosti. Ne, Lukáši, jsi opravdu dobrý. Je vidět, že už jste nějaký ten pátek spolu. Co myslíš? Se mi líbí. K tomu si můžu vzít nahoru něco víc, jako by to... A nechceš si zkusit ještě ty tmavší? Mně se líbí. Jo? Hm. Berem. Tak jo. No, on to má taky Lukáš o něco jednodušší v tom, že Andrejka zatím ani moc nevybírá. Bereme tedy první úlovek, kalhoty za 399 korun. No, kalhoty máme, jsem spokojená. To je dobrý za 5 minut. Pět minut na kalhoty je hodně dobrý čas, ale nechci stahovat právě kalhoty, dokavať je Brod ještě daleko. A ostatní děvčata stále v šatníku Andrejky. Tady o těch mi včera říkala. Tak to budou ty její plesový, ne? To jsou plesový. A říkala, že je skoro vůbec nenosí. A já jsem říkala, proč? Vždyť jsou úplně úžasný. Hmm. A strašně jí sluší. Ještě jsem viděla fotku, jak v nich vypadá. A říkám, no tak ty nos sluší. Každý den. Ona říkala, že je měla příležitost že je bude plesovou. Nosit dokonce i do školy. A? Slovy jedna sukně. Ano, ano. Sukně, jedinou, co jsme tady nesli. Sváteční na výstavě. Určitě taky na výstavě. No, jasně. Jinak ona vlastně sukně vůbec nenosí. Nenosí. Jedna sukně mě trošku pobavila, já sama mám sukní mnohem víc, ale když je Andrejka sportovní typ, tak zase nemůžu předpokládat, že tam budeme 25 vyrovnaných sukní. Můžeme být asi rádi aspoň za tu jednu. Má takový podobný. Tenhle skoro bych řekla, že by mohl být i obou strany při troše vůle. Kdybych vypárala cedulku, tak máš jeden den béžovej, druhý den takový šedivo-hnědej a máš dva v jednom. A hrozně sluší. Jak si s tím ty holky dokážou poradit? Dva v jednom. Já už bych to dávno vyhodil. Andrejka před chvílí za téměř 5 minut koupila džíny. Jak se jí bude dařit dál v nákupech? Jakoby nevadíme to, že to je už. My se aby vyzvěděli, že to neděláme břicho. Tady ten, tady. Říkala jsem ono to první je, věc, co mi bude, co se mi bude líbit. Jo. Neplatit. A to až pak to ostatní. A nechceš se podívat ještě? Když tak nice. Pak, až mě se... Ale ta je taky zajímavá. Nelíbí se ti. Tak jdem platit.
dlouho přemýšlel, dlouho, ale platit se jde. A to za bundu v hodnotě 1499 korun. Základ outfitu podle mě máme. Co dál? Kam jdem dál? Do těch kabelek. A kabelku chci sladit s tím šátkem. Takže musíme nějakou barvu. Nějakou barvu s šátkem k ty bundě jednobarevný. A není lepší šátek a podle toho kabelku? Ne, kabelku podle šátku. Dobře. Tak tady jsem skutečně vedle. Šátek podle kabelky, kabelku podle šátku, to je dilema. Ale nezapomínejme na holky, prohlížející si, co má Andrejka za módní výbavu. Tak co holky, koukneme, co nám tady Andrejka nechala? Jdeme na to. Jdem na to. Tady vidím takovou džínovou zónu. Skupinka džín. Mně se líbí tyhle. Pětinový detail na jarole, to by mohly být hezoučky. Ukaž. Jsou pěkný. Světlý a potrhaný. To je hezký, ty knoflíčky se mi líbí. Jsou takový zvláštní. Koukám, že mají trošku ten set jako a těch, spadlej. Dole. A těch knoflíků. Těch knoflíků. A to se musí všechny zapínat. O, to nechceš. Andrejka tam měla dost těch džínů, to je mi podobný, mám jich taky spoustu, podle mě jsou to nejlepší kalhoty, které se dají nosit ke všemu. Okay, ty bych řekla, že jsou její nejoblíbenější. To pořádná díra, mě by v tom už byla asi zima. Mě taky. Třeba taková nebyla, ale ono potom strčíš do toho nohu a ona ti prokoukne tady. Takže z toho tak na půl šortka. Jo, já mám s tím zkušenost tady už taky. Taky kolikrát. Ale já vím, že jsou její nejoblíbenější tyhle. Nosí je strašně ráda. Ty bych vám chtěla ukázat, ty jsou zvláštní. Ty jo. No. To jsem čekala, že řeknete ty jo. Hodně volnočasový. Ale vypadají takhle úplně jinak, než na Andrejce. Ty jedny zvláštní kalhoty, které maminka tak vychvalovala, no nevím, musela bych to vidět naživo. Já mám takovýhle haremky spíš jako na doma, než na ven. Ale jinak takhle, když já na ně koukám, tak jsou hrozný. Já jsem taky. Tak ty bych bral. Nechal bych si udělat od Tomáše Arsova foukanou a v neděli vyrazil na čaj o páté. Tak jak pak nám bojují Andrea s Lukášem? Dobrý den. Mohla bych poprosit, já bych tam nějakou barevnou kabelku k černý bundě. No, ale spíš jakoby menší. Modrou to. No nemám, já bych chtěla kabelku a pak šálu k tomu právě. Jsem taky říkal. To si myslím, že byste si nejdřív měla koupit šálu. Já jsem to říkal taky. Takhle to nedělejte. Přesně, nejdřív šálu. Budete pak akorát tady vítat, myslím si, že... Přesně, jdem nejdřív pro šálu. A Sorsay mají, jsem na ní doma koukala, červenou. Hlavně žádný zmatky. Paní prodavačka vypadá, že si bude vědět rady. Varianta? Ale tohle není vůbec špatný. Jaký, že budete mít kabát? Černé? Černé. No. Dlouhý kabát. Já bych chtěla takovou tu větší. Jako no, počkejte, to jako není všem tu konec, jo. Ten je ale hezký. To je úplně jednoduchý. Zlato. Ten je hezký. A šla by? Taková. Ta by šla, ale tam ta rozhodně ne. A mohla bych to nějak rozmodlat, abych si to mohla zkusit přes ramen. To je dobrý. Tak co, rozhodně. Já bych do toho šel. Tak jo. A to je krásná souhra. Paní prodavačka poradí, Andy vyzkouší, Lukáš schválí a platí. Takže dalším úlovkem jsou šála za 599 a kabelka za 2950 korun. Podíváme se na Andrejky boty. Pojďme na to. Myslím si, že bychom si tady zase mohli dát soutěž, ale opačnou, kdo najde boty s podpatkem. Slovo jedny, mám je. A to zase není, to myslím, že ani ty jsi neměla takhle nízký ten podpatek nikde. Neměla. To je hodně nízký. To vlastně není ani podpatek, že jo? To není. Můžu taky soutěžit, schválně, jestli najdu nějaké pánské boty. Tak dobře, spíš si tipněte, jaké jsou Andrejky nejoblíbenější. Co myslíte, budou to ty nejoblíbenější? Andrejky nejoblíbenější. Jo, tak to jsem to typla teda dobře. Jsou to oni. Tak Andrejčiny boty se stávají hlavně z tenisek. Bude tam tenisky o všech možných barvách a provedení. Já sama mám třeba jedny dvoje, jedny do fitka, jedny teda na ven. A ona je můj pravý opak, že teda všude chodí s těmi pejsky, což jako chápu, že nebude běhat po lese v podpacích. Ale chyběly mi tam třeba nějaký sandálky nebo balerínky nebo aspoň ty botičky na ples. Leč teda maminka říkala, že nám je neukázala, což chápu. A škoda, ráda bych se podívala, jaký má. Takže u těch bot jsme se úplně nepotkali, tak jako třeba včera s její mamkou. Co říkáte holky na tyhle?
To jsou takový... Na lov. Myslíš? Ne, tak to byla sranda. Mně se líbí. Mně se líbí. Takový jezdě... jako když je venku blátotlačka, tak jako proč ne? Narveš do toho džíny. A jinak já tohle nemám ráda, jako bolí v tom noha, je to taky gumový, nemám ráda gumový jako boty. Když prší, tak jako holinky a čau, ale nežijeme v Londýně. Žádný jako záleží nemám, podle ale, počasí, období. Ale občas by se mi taky takový šikl. Ta v tady těch keckách, ty si od ní občas počím nahýt. Protože se mi hodí barevně, záleží jaký svému oblečení, takže tyto si od ní občas půjčím. Milovnice podpatků si půjčuje sportovní boty, kam ten svět spěje. Téma boty nás ale bude zajímat i nadále. Nezbytná součást soutěžního outfitu. Tak teď jdeme pro boty. Doufám, že se mi budou nějaký líbit, ať jsem klidná. Já bych chtěla černý boty. Jako na klínku nejlépe. Takovejhle styl, ale klidně trošku nižší. A třeba na kaníčky. Jakoby, aby nemělo tady to. Nebo tady ty. Mm-hmm. A jsou vysoký zase, já v tom nebudu umět chodit. Možná, trošku možná, nižší. Kousíček nižší, ale nějaký takovýhle podobný styl. Já vím, že třeba tohle, ten podpatek je takový trošku větší. A on se nezdá, je docela podpatek. Jo, tak já si je zkusím. Jo. Spíš 38 radši. 38? Jo. Tak já mám to takhle. Dobře, díky. Ten červený šátek, kabelka. To bude dobrý. Jo. To vypadá hezky. Já si je vemu. Jo? Líbí se ti? Líbí. Tak barem. A pod Lukášovou schvalovačkou jdeme ke kase. Cink a výsledná cifra je 999. Koupili jsme boty. Děvčata, tedy konkrétně Hedvika, leží v kabelkách a trochu je Andrejce, řekněme, zhodnotí. Tak já jsem se ocitla v království kabelek. Jdeme se na ně podívat. Jasně, pojďme to zhodnotit. Tak já budu vytahovat. Tady máme nějakou malou. Ta je hezká, má trošku lakovaná. Se mi líbí. Jasně. Budeme dělat hromádky. Líbí, nelíbí. Ano. Necháme ji tady. Tady budeme mít líbí. Další malá. A k tomu je pásek. Mně se líbí. K tomu je i pásek. Aha. Hledali jsme hezky. Nějaký pásek. Máme ho tady. Tak kabelky byly na mě trošku strohý, bylo tam hodně černý. Já vím, že ona razí tuhle cestu jako jednoduchosti, ale třeba 3 černé kabelky na mladou holku si myslím, je trošku zbytečný. Tady no, máme několik černých, teda větších. Tuhle ji občas beru. Ta se mi líbí hrozně. Ale to je tvůj styl. To je můj styl a tu. Ale hádáme se. Takže nejdřív si půjčuje mamka Daniela boty, teď kabelku. Jsem zvědav, jestli na sebe něco práskne i u šperků. To se líbí mě, to je hezká. To se líbí tobě? To blejskavý, no jasný. Ty to blejská, no, já. A já zase na blejskavý moc ne. To já, jo. A je i teda přes rameno, jak jsme říkali, není jenom do ruky. Andrejka tam měla docela slušný výběr kabelek. Měla tam spíš kabelky v černé barvě, takové klasičtější. Dost velkých kabelek, prostorných, což chápu. Asi s nima chodí do školy, nosí v nich učení. To bych já dala hromádka nelíbí. Já taky. To je taková zvláštní. No. Není ani aktovka, ani kabelka. Ani k tomu. Ani nic. Fakt jo, holka, mi se zrovna líbí. Jo. Ale přehlasovali jsme tě. A ještě tady poslední přehlídla si jediná jo. Bílá. Jediná bílá. No, bílá už asi moc není, no. Ale... Bílá, kabelka bílá nemůže zůstat nikdy bílá. No taky záleží, v čem to pereš, Hedviko. Ale připomeňme si, že druhý nákupní den máme tu čest sledovat Andreu a jejího poradce, kuchaře Lukáše. Kam vedou teď jejich kroky? Teď hledám nějaký tričko třeba a přes to vestičku. Uvidíme něco, co se mi bude líbit. A chceš tmavý barvy nebo světlý? Nebo... Ne, já bych dal nějaký jakoby barevnější pod to a svetr nějaký. To taky nevypadá špatně, nebo v téhle barvě. To se mi líbí možná tohle víc třeba, ne? Tak já si zkusím obě. Tak a jdeme zkoušet. Teď to bude možná chvilku trvat. Ale zatím si dovolím tvrdit, že se jim to vzhledem k času a výběru poměrně daří. Luky, baví tě to? Mě to náhodou docela baví, až mě to překvapuje. Kdyby to šlo pro chlapy, tak bych do toho možná i šel, to jo. Docela sranda.
Třeba sekneš s kuchařinou a vystřídáš Filipa Vaňka. Tak jak, bereme? Tak tu bereme a ještě musíme sehnat nějakou vestičku přesto. Super. Rozepnou. To je hezký. Proboha, kdo stál za tou kamerou? Jsme mohli mít fantastický záběr z kabinky. Ale teď vážně. Za top necháváme na pokladně 649 korun. Koupili jsme Helenku a pro co teda? Nějakou vestičku bych chtěla, ale nevím do jaký barvy. Uvidíme. Víš, jenom něco takhle lehkýho bych chtěla přesto. A máme tu, to je světlonka, ve? Co tady ta? Hele, a ta by se k tomu i hodilo, ale. Vyndej to. Teď sledujte, co přijde po slově zvláštní. To je zvláštní, veď, taková. To je dobrý, ne? Není. Budeš platit. Nebudeš si to zkoušet? Ne. Tak jo. Jo, jsi jistá? Jo. Je hezká. Takže za zvláštní svetr, jak říká Andrejka vestičku, a to bez zkoušení, platíme 1099 korun. A teď bych poprosil, jestli se můžeme podívat za děvčaty. Touhle dobou už by holky měly probírat šperky. Co se vám líbí nejvíc? Mně se líbí tady ty naušnice etno, to je jako můj styl, to se mi líbí. Jo, ta barva. No, ale jo, proč ne, taková měděná, spíš mi jde jako o to hezký jemný gravírování, to jsou jako pěkný. Dopracovaný, ano. Ještě se mi líbí tyhle barvy. Jo, ty jsou krásné. Spíš a k tomu letní, toho. Ale k tomu toto. Tak na stejný princip, ty jsou taky jako ty sovičky, že jo. Jsou. Co já můžu říct, měděná tak je taková. Všechny barvy tady těch kuliček. Jo, já mám úplně. No, ty Andrejka nosí ve všech barvách. To jsou takový ty zpětný, že? Ano, a jí teda hrozně sluší. Já mám úplně stejný, ale mám růžový. A má teda i Andrejka hodinky jako ty. Taky takový masivní. Taky takový masivní. Stejný styl máme, no. Jsou oboje taky. Líbí se mi taky, no. Dost těžký. Ale líbí se mi, no. Je to těžký? Andrejka se chodí fotit a ty většinou si vede na focení. Na focení. Chodí se fotit jenom pro sebe, pro radost, pro radost a pak chodí fotit do butiku u nás v Bílině. Mm-hmm. Ale, zajímavé skutečnosti, fotomodelka. Máme tedy od kalhot až po svetřík. A co nám tedy ještě zbývá? Doplňky? Takže potřebuji hodinky na ušnice a nevím. Řetízek, možná nějaký náramek, něco? Řetízek, mám šátek, to stejně nebude vidět. Tak náramek. Dobrý den. Já bych chtěla na ušnice, jenom takový ty do uší s těma, jakoby, jak jsou jenom s těma kamínkama, ale takový ty kulečky, jestli máte. Takový ty No. Takový na to něco? Jo, ale větší trošku, jestli nemáte. Tak to jsou přesně ty, co chci. To jsou úplně voně. Takže to je 6, kolik jsme říkali, že máme? 17, myslím. A teď na ty ruce. Buď hodinky, anebo nějaký náramek asi, no, k tomu. Já mám radši ty větší. Vy, tak už je ten větší, to jako samozřejmě náleží. Tady ty nevypadá špatně. A nevadí tam trošku toho růžového okolo? No, to mám, to mi půjde k tomu. Jo. Ta holka to zvládá stále poměrně rychle. Pár minut a máme doplňky. Za hodinky a na ušnice platíme dohromady 1548 korun. A máme všechno. A je to? Máme všechno, tak teď můžeme mít na to slíbený kafe. Asi jo, protože jsme to nějak zvládli, nevím, jak jsme to udělali, ale... Máme vše. Jsem spokojená, uvidíme, jak to bude vypadat dohromady. No a jak to vše bude vypadat pohromadě, se taky těším, protože jako chlap mám v tomto ohledu poněkud zúženou představivost. Tak Lukáš odevzdá taštičky s nákupem a Andrea se pro změnu odevzdá naší profesionální vizážistce. Ta na rozdíl od nás už ví, jak by to celé mělo vypadat a podle toho také rozhodne, jak Andrejku nalíčí. Je to důležitý závěrečný proces a Andreju teď čeká taková malá proměna. A děvčata mezi tím už netrpělivě čekají ve studiu a tipují, jak by mohla Andrea vypadat, ale hlavně, jak bude vypadat její outfit. Máte svůj tip, v čem přijde?
Já mám tip teda a doufám, že mě Andy nesklame a přijde v tom, co si myslím, že přijde. A to je? A to neřeknu. A ty, Denny? Já si představuju právě v tom kabátku s kapucí a kožešinkou. Jasně, takový ten delší, co chtěla. No, ale to je spíš jakoby můj asi, co já si představuju, ale nebude to její asi styl, si myslím. Nebude. A jim, že ona o něm mluvila, že by ho jako chtěla. Já si myslím, že to doladí a celý to bude takový sportovní. Tak uvidíme. Je to těžký přijít na to, v čem přijde. A schválně, jestli si Lukáš prosadil svou. Mm. Co se týče bot, ona mu vlastně dala vlastně ten úkol. Boty. Tak to jsem zvědavá, jak na tom budou boty. A musíme se jí hned zeptat, jestli dala teda na radu Lukáše, anebo ne. Dámy a pánové, přichází Andrea. Kluci v režii, dejte tam ještě víc toho potlesku. No prosím, teď je to pořádná módní přehlídka. Andrejko, než tě začnu hodnotit, můžeš sundat ještě vrchní část šatu? Ano. Můj názor na tvůj outfit je nádhera. Děkuju. Myslím si, že barvy si sladila úplně perfektně. Vestičku si sladila s halenkou dokonale. Tak bundičku bych zvolila asi trošku jiný materiál než usťákovinu k tomu, co jsi si zvolila za svůj outfit. To je asi jediná výtka, jinak se mi to moc líbí. Děkuju. Já abych zareagovala na to, co řekla Danča, mně se naopak ta bunda strašně líbí. Já mám ráda tenhle typ bund a myslím si, že na Matějskou prostě skvělý. Ty boty mě překvapily, že máš podpatky. Čekala jsem od tebe, že půjdeš teda do tenisek, co jsme viděli u tebe doma. Já říkám, taky. Ta bude mít nějaký barevný tenisky, to bude super. A nakonec to hlavní, co tvoří ten outfit, je spíš, když jsi sundala tu bundu. A je moc hezký, jak se sladila barvu té kabelky s tím šátkem. To asi nebylo úplně lehký. Bylo. Tak Andrejko, mně se tvůj outfit moc líbí, úplně se mi strašně nejvíc líbí ten šátek a ta kabelka, jde ti to krásně k vlasům, když jsi přišla, slyšela jsem samu sebe, jak jsem řekla, je to moc hezký, takhle tě neznám, jsem ráda, že jsi překvapila něčím takhle barevným, bylo to něco, co jsem u tebe v šatníku trošku postrádala. Ta bunda, nebudu souhlasit s Hedvigou, já vůbec nejsem zastánce tohohle stylu, přijde mi, že je trošku taková pánská, šusťák k tomu šátku, ke kabelce. Jako asi, no, nevím, mohla být nějaká projmutá, nebo třeba spíš nějaký kabátek by se mi asi hodil. Jinak jsi jako hezoučka. Děkuji vás. Já si myslím, že holkám se můj šatník snad líbil. Určitě si tam našli nějaký kousky, který by nechtěli. A abych je třeba vyhodila a nenosila. Uvidíme, co mi řeknou. Tvůj šatník, Andrejko, ten znám velice dokonale. Jsou tam věci, které se líbí i mně, konzultujeme to spolu, ale jsou tam věci, i které se mi na tobě nelíbí. Nelíbí se mi na tobě vesta, taková černá s prošíváním zlatým. A potom sice jsou krásné ty rifle z květy, takové široké, delší set, ale ty se mi prostě na tobě nelíbí. Andrej, mně se tvůj šatník strašně líbil. Našla jsem tam spoustu věcí, které bych ti nejradši zabavila. Teďkon, co říkala třeba Danča, tvůj poslední ulovený kousek, bundička starolužová, taková docihlová, moc krásná. Koukala jsem i na šatičky a jinak nebylo tam moc věcí, co bych ti vyřadila. Líbily se mi i boty moc. A kabelky, asi bych se s tebou shodla dost. Děkuju. Tak Andrejku, já s tím šatníkem jsem to měla tak 50-50, já protože jsem zastánce podpatků, tak a měla si samý tenisky, tak tam se úplně jako nepotkali. Někdy byly jako hezoučky, chápu, že jsi mladá, ale myslím si, že je škoda, že nenosíš podpatky jako na rande nebo takhle na večeři, by ti určitě slušely. Pobavila mě slovy jedna sukně. Myslím, že by si zasloužila sukní víc, ale když to nerada nosíš, tak chápu, že máš aspoň tu jednu. Děkuju. Holkám si myslím, že se můj outfit líbil, byly překvapené hodně a jsem zvědavá na bodování. Ahoj, já jsem Tomáš. Ahoj, Andrea. Ahoj, Andreo.
jak vlastně vůbec probíhá tvoje péče o vlasy? Tak já si myju většinou každý den vlasy, šampon, kondicionér, nějakou masku. A co o barvení, stříhání? Barvím se jednou za měsíc. Sama? Mamka. Takže vlastně jako doma. Ano, doma, ale k kadeřnici chodím jenom zastříhnout konečky, třeba jednou za měsíc, za dva. Dobře, já tady vidím, teda vlastně asi můžeme vidět všichni, že vlastně u hlavy to máš světlejší a tady někde v prostředku ti to dělá takový hodně tmavý pruh, tak tam vlastně ty jsi měla jakoby tmavší vlasy a teď se toho zbavuješ? Jo. Potom k tomu střihu, to by mě zajímalo, kdo tě stříhá. No, povídej. Kamarádka na kadeřnice. Tady vlastně na tom střihu je vidět, že to byla taková jako asi zkouška, protože to má do Mikáda hodně daleko. A je to, jako tobě Mikádo sluší. Ten styl je dobrý, ale to provedení už je trošku jako katastrofální. Tam vlastně ty to máš úplně jako vlnovatý a není to dobrý. Takže moje rada na závěr zní, pokud chcete mít hezký Mikádo, tak rozhodně choďte do salonu a nenechávejte svoje vlasy takhle hezký třeba svěřovat svým kamarádkám a někdy teda kamarádkám, co se učí na kadeřnici. Tak Andrejko, celkově tvůj outfit se mi moc líbí, když ho rozdělím na dvě části. Chození po pouti, botičky, pohodlný, rifle také perfektní, bundička. Nelíbí se mi materiál. Myslím si, že svůj úkol si splnila. Takže já tě hodnotím 9 bodů. Děkuju. Já ti, Andrejko, moc chválím tu bundu oproti Danče, protože mě se moc líbí a taky se mi moc líbí, že se sladila ten šátek s tou kabelkou. Ale myslela jsem, že budeš trošku odvážnější, že půjdeš ještě do něčeho mladistvějšího, že půjdeš do kecek a prostě myslela jsem, že mě překvapíš víc a proto 7 bodů. Děkuju. Za mě, Andrejko, mě si moc mile překvapila tím šátkem a kabelkou, jde ti to krásně k vlasům, to ti moc sluší. Celkově ten outfit takhle jako hezký, jenom možná bych dala ty černý džíny, myslím, že by to bylo ještě víc jako elegantní. Ale abyste se s mamkou nehádali, tak za mě 8 bodů. Děkuju. A 3x děkuju. Tak si to pojďme shrnout. Bodovali mamka Daniela, Hedvika a Štěpánka a dali 9, 7 a 8 bodů. A teď moje paní profesorko na matiku, dívejte, jak to krásně sečtu. Dohromady 24 bodů. A to je stejný počet, jako získala včera Daniela. Takže zatím nerozhodně. Nicméně, stejně jako Danča i dnešní Popelka, získává předplatné časopisu Exkluziv. A závěrem dotaz na stranu Andrej. Jak jsi spokojená s bodováním? S bodovým hodnocením holek jsem spokojená, i když od Hedviky jsem čekala více bodů, ale záleží na každém. Zítra nakupuje Hedvika. To je ta, co dala Andrejce nejméně bodů. Takže se třeba dočkáme podobného hodnocení právě od Andrejky. Ale to bude až zítra. A jestli se vám, milé divačky, dnešní Popelka líbila, tak neváhejte a staňte se Popelkou. Přihlaste se na adrese www.barandov.tv/popelka. Opakuji www.barandov.tv/popelka.